Vyhraje Neapol Ligu mistrů? Podle sázkových kanceláří je Neapol momentálně druhým největším favoritem na zisk ušatýho poháru neboli Ligy mistrů. Ten největší favorit je Manchester City s kurzem 3,3:1. Neapol má 4,5:1, Bayern pak 4,6:1 jakožto třetí největší favorit a za Bayernem je na čtvrtém místě Real Madrid s kurzem až 8:1, což je za mě docela dost. Za Realem je pak shodně Benfica s Interem, oba kurzy 16:1, Chelsea 18:1 a největším outsiderem je AC Milan s kurzem 25:1. Tak co, kdo podle tebe vyhraje Ligu mistrů? Napiš to do komentářů a nezapomeň na like a odběr.